Manželka vysadí manžela před jednou z nejpřísněji střežených laboratoří na světě, v Los Alamos. Je 6 hodin a 13 minut ráno. Kamera zachycuje Melisu Casillas, jak projíždí branou. A teď ten šok. O 7 minut později je pryč. Odjíždí z areálu. Tvrdila, že zapomněla odznak. Ale Mark řekl policii, že ho viděl u ochranky. Proč tedy Melisa lhala? O pár hodin později zmizí na dobro. V domě zůstala její peněženka, klíče a něco daleko děsivějšího. 2 mobilní telefony, které někdo kompletně vymazal do továrního nastavení. Žádná digitální stopa. Utíkala Melisa před svými finančními problémy a životem? Nebo ji k tomu donutil někdo jiný, poté, co našla v ložnici mokré bláto na botách a krev na podlaze? My teď projdeme její poslední potvrzenou cestu, zachycenou kamerou ve 14:18 na opuštěné silnici. Tohle není jen zmizení, je to dokonale naplánovaný hlavolam s vymazanými stopami, polopravdami a jednou gumičkou do vlasů, odhozenou na kraji dálnice. Pojďme společně tento záhadný případ vyřešit. A nebo se nám to nepovede? Melisa měla 53 let, pracovala v Národní laboratoři Los Alamos. Je 26. června 2025. Melisa s manželem Markem sedí ve svém bílém Volkswagenu. V 16:13 ráno projíždí Melisin vůz bezpečnostní budkou. Marka vysadí u jeho budovy, jak to dělává vždycky, a jede k sobě. To je to, co dělají každý den. V 6:20 ráno, jen 7 minut poté, co přijela, je její bílý Volkswagen spatřen, jak opouští areál laboratoře. Co se stalo v těch 7 minutách, že se rozhodla odjet? Hned na to přichází ta druhá, ta snad nejvíce matoucí věc. Melisa pošle e-mail do práce. Píše, že je něco s dcerou a přijde pozdě. Dnes se takové zprávy posílají běžně, ale to je lež. Její dcera Sierra se probouzí doma až kolem 7:30 ráno. A kdo sedí v kuchyni? Její matka. Sierra je překvapená, protože matka už měla být dávno v práci. Sierra byla úplně v pořádku, tak proč Melisa lhala? A proč zrovna o své dceři? Když se Sierra ptá Melisy, proč je doma, dostává 3. verzi příběhu. Zapomněla jsem svůj pracovní odznak. Kdyby opravdu zapomněla odznak, nemohla by jet dovnitř. Mark ale tvrdí, že ho viděl u ochranky. To znamená jediné. Melisa chtěla, aby si všichni mysleli, že se vrací kvůli odznaku. Ale skutečný důvod, proč se vrátila, byl jiný. Melisa je doma. Vypadá klidně, dokonce nabídne Sierře snídaní. Když se její dcera zeptá na práci, Melisa jen mávne rukou. Víš co? Už jsem ztratila moc času. Zůstanu dnes doma. Musím si zařídit pochůzky. A Sierra jde do práce s pocitem, že je vše v pořádku. Ale co Mark? Ten je stále v Los Alamos. Kolem 11. hodiny potřebuje jejich společné auto. Zkouší Melise volat, ale nic. Žádná odpověď. Brzy odpoledne si Melisa zajela do Subwaye. Koupila sendvič a dovezla ho Sierře do práce. Podle vyšetřovatelů spolu matka a dcera hovořili celých 7 minut. Od 12:50 do 12:57. Sierra později policii řekla, že to nebylo nic zvláštního. Dokonce Melise podala šek, aby ho odevzdala v bance. Sierra řekla, že možná byla trochu tišší, ale i tak nic, co by ji zaskočilo. Sierra od té chvíle svou matku neviděla. Poslední slova, která slyšela, byla miluji tě. Markovo první znepokojení přichází, až když mu volá Melisina nadřízená a ptá se, kde je. To je chvíle, kdy Markovi konečně dojde, že jeho žena není v práci. Začíná si dělat starosti. Ve 14:34 se všechno mění. Sierřiny textové zprávy, které posílá matce, už nejsou ty modré, co známe z iPhoneu.
Místo toho se najednou objeví zelená bublina. To je technický signál pro jednu věc. Melisin telefon nemá připojení k internetu, nebo je iMessage vypnutý. Sierra cítí, že tohle není v pořádku. Odchází z práce a vrací se domů kolem 3. odpoledne. A to, co najde, je mrazivé. Jejich společný Volkswagen stojí na příjezdové cestě, ale dům je prázdný. A co je nejdůležitější? Dveře jsou zamčené. Uvnitř na stole leží všechno, co by si Melissa musela vzít s sebou. Její klíče, kabelka a co je nejdivnější, všechny její telefony, osobní i ten pracovní. A policejní zprávy potvrzují, žádné další náhradní klíče nechybí. Kdo zamkl dům zvenčí a pak zmizel beze všeho? Sierra tak našla šek, který dala matce před několika hodinami, aby ho donesla do banky. Její telefony nebyly jen tak odložené. Oba Melisiny osobní mobilní telefony byly resetovány do továrního nastavení. Úplně vymazány. Všechny kontakty, veškerá historie, fotky. Tohle nebyl spontánní odchod. Tohle byla záměrná, promyšlená akce. Melissa nechtěla, aby se našlo cokoliv, co by naznačovalo, kam má namířeno. Když se Mark konečně dostane domů a uvidí, co Sierra objevila, volá policii. Mark volá státní policii Nového Mexika. A když policie začne Marka a Sierru vyslýchat, najednou se vynoří finanční problémy. Melissa a Mark měli oddělené účty. A i když Melissa vydělávala jen polovinu toho, co Mark, ležela na ní velká část plateb. Jeden její běžný účet byl v mínusu, skoro $600. Dlužili daně a tady se příběh láme. Byla to chvíle paniky, zkratu, nebo to byl promyšlený útěk? Někdo, kdo maže stopy, maže telefony a nechává za sebou všechny své věci, nám vysílá jasný vzkaz. Nehledejte mě. Co byste udělali vy, kdybyste v domě našli vymazané telefony vašeho blízkého? Podle Melissiny bývalé nadřízené, která mluvila s policií, tyhle finanční trable způsobily, že Melissa a Mark ztratili bezpečnostní prověrku pro práci v laboratoři. Pro Marka to nebyla katastrofa, ale Melissa, ona byla administrativní asistentka v zabezpečené budově. Ztráta prověrky znamenala přemístění a to jí muselo zasáhnout. Změna místa, navíc problémy s výkonem. Je to tlak, stres. A teď se pojďme podívat na Marka. Ten policii říká, naše manželství je dobré. Finance? Ty se zrovna řešili. Melissa mi řekla, že splácí daňový úřad. Žádný problém. Mark dává policii souhlas k prohlídce domu. Policisté prochází dům. Sice je trochu nepořádek, ale nic nenasvědčuje boji. Až na ložnici Marka a Melissy. U akvária na podlaze leží pár bot. Mark říká, že už je dlouho nepoužil. Dokonce se zmínil o pavučinách. Ale policista, který tam byl, žádné pavučiny neviděl. Místo toho viděl bláto. Na pravé botě bylo zaschlé bláto, ale od špičky až po klembu byly mokré. To znamená jediné. Ty boty se nedávno vrátily zvenku. Někdo je spěšně zhodil na zem a pak stopa. Poblíž těchto bot krev. Vzorky krve šly na testy. Zatím nevěděli, jestli je to lidská krev nebo ne. Ale i tak, ložnice, mokré bláto, krev. Tohle už není o zapomenutém odznaku. Její ložnice se najednou stala místem činu. Jakmile se zpráva o zmizení rozkřikne, volá policii rodinný přítel. Říká, v ten den jsem ji viděl. Bylo to během jeho obědové pauzy. Jel na východ po státní silnici 518. Je to cesta, která je asi 47 minut chůze od Melissina domu. A Melissa, jak víme, ráda chodila na dlouhé procházky. Přesně ve 14:19 je tento muž na místě. Volá svému synovi a v tu chvíli ji vidí znovu. Projde kolem něj. Je hubenější, než si ji pamatoval. Ale policie potvrdila, že Melissa kvůli lékům na štítnou žlázu v poslední době hodně zhubla. Byl si jistý, byla to Melissa.
Tohle je klíčové, protože načasování se shoduje. Stihla se vrátit domů po tom, co odnesla sendvič dceři a vyrazit na procházku, která ji dovedla sem. A navíc, policie později získala záznam z bezpečnostní kamery z domu hned vedle. Záznam potvrzuje, že Melissa šla na východ přesně ve 14:18. Tento rodinný přítel, když si uvědomil, že je to Melissa a že tam jde sama, chtěl zastavit a promluvit si s ní, nabídnout pomoc. Otočil auto a jel zpět. Tam, kde Melissa měla být, už ale nebyla. Zmizela. Místo Melissy ale uviděl něco jiného. Tmavě modrý Dodge Ram s dlouhou korbou a tonovanými okny. Ten náklaďák zrychloval, jako by právě zastavil a znovu se rozjel. Odcházela Melissa od svého života, jak naznačovaly vymazané telefony, a šla se setkat s někým, kdo ji vyzvedl, nebo se jen vydala na dlouhou procházku, kde narazila na něco nekalého. Setkala se s řidičem toho náklaďáku? Byla sobota, 28. června, pouhé 2 dny potom, co Melissa vypařila se u silnice. Do čela záchranné akce se postavila její neteř Jasmin. Byla to neuvěřitelně organizovaná akce. Použili dokonce loveckou aplikaci, kde si dobrovolníci mohli označit, které úseky už prohledali, aby se v té divočině nepřekrývali. A těch dobrovolníků bylo kolik? Asi 125 lidí z komunity. Melissa, jak víme, byla vášnivá lukostřelkyně. Hledali ji lidé z El Pasa v Texasu, z Clovisu z Koloráda. Pátrání bylo srdcervoucí a plné odhodlání. 4 dny poté, co se po Melisse slehla zem, se do akce zapojily specializované složky. Pátráci psi vyrazili do terénu, prohledávali silnici 518, tedy přesně tu oblast, kde byla spatřena a kde zmizel ten tmavě modrý náklaďák. Následné dny se pátráci úsilí stupňovalo. 2. července několik agentur prohledalo oblast o rozloze asi 100 akrů, bez výsledku. 5. července záchranáři pročesali odhadem 283 akrů Karznova národního lesa. To zahrnovalo říční potoky, houštiny a obě strany silnice NM 518. Prošli každý kousek té divočiny, kde Melissa mohla zabloudit nebo být ukrytá. Navzdory všem těmto snahám, stovkám dobrovolníkům, pátracím psům, helikoptérám a pročesaným stovkám akrů lesa, Melissu se nepodařilo najít. Pár, který Melissu znal a účastnil se pátrání, si všiml něčeho na kraji silnice 518. Kousek dál na východ. Byla tam hromada oblečení. Je to 15 minut jízdy od místa, kde byl spatřen ten tmavě modrý náklaďák. A oblečení bylo nalezeno přesně ve směru jízdy toho vozu. Našli džíny a svetr. To je to oblečení, které měla Melissa na sobě, když ji viděl ten rodinný přítel. A žena, která je našla, si všimla detailu, který potvrdil, že to patří Melisse. U pasu byla gumička do vlasů, použitá k utažení džínů. Melissa přesně tohle dělala, protože po lécích zhubla. Proč by si Melissa svlékla oblečení a odhodila ho, když dobrovolně opouštěla svůj život? A pokud to byl únos, proč by únosce zastavil a nechal si ji svléknout? Policie později řekla, že nalezené předměty neodpovídaly popisu toho, co měla Melissa naposledy na sobě. Zamyslete se nad tím. Pár, který Melissu znal, našel oblečení, které vypadalo jako její. 15 minut jízdy od místa, kde se otočil ten temně modrý náklaďák, ale policie je vyloučila. A co je na tom ještě zvláštního? Řekli, že to oblečení neposlali na žádné testy, i když ho mají schované pro případ budoucí potřeby. Proč? Proč takto důležitou stopu, která se objevila jen chvíli poté, co Melissa zmizela, policie okamžitě odsunula stranou? Co je podle vás to nejdůležitější vodítko? Jsou to ty vymazané telefony, které ukazují na plánovanou akci? Nebo bláto a krev, které naznačují, že se něco stalo? Pro Melissinu rodinu nedává její zmizení nejmenší smysl. Všechno, co udělala, bylo v rozporu s tím, kým byla a jak se chovala. Její dcera Sierra to vyjádřila nejlépe, když se snažila pochopit tu zradu, to ticho, které po matce zbylo. Není možné, aby to udělala, aniž by mi to řekla.
Proč mi nenechala vzkaz? Proč mi nenapsala SMS? Proč mi to neřekla? Melissa nezanechala nic. A pak jsou tu ty plány. Ty, které dokazují, že Melissa z budoucnosti počítala. Naplánovaný výlet k jezeru na 27. června, hned po jejím zmizení. Sierra se na něj nesmírně těšila. Melissa věděla, jak moc to pro dceru znamená. Melissina matka měla brzy podstoupit operaci náhrady kolenního kloubu. Jasmin potvrdila, že Melissa si chtěla vzít volno, aby mohla být v nemocnici s matkou. Ten čin buď provedla sama, protože už dál nedokázala žít za tou maskou, anebo ji k němu někdo donutil. Jasmin řekla, že typy stále přicházejí, ale zatím žádný z nich nepřinesl konečné rozřešení. A jednou za čas se objeví stopa, která na krátký okamžik všem sebere dech. Takový byl nedávný typ na modrý nákladní vůz Dodge spatřený na hřbitově. Najednou to vypadalo, že se kruh uzavírá. A pak přišel detail, který tu naději vystřelil do nebes. Z auta vypadl odznak z Národní laboratoře Los Alamos. Melissa, Los Alamos, modrý nákladák. To nemohla být náhoda, ale jak už to v těch nejtěžších případech bývá, naděje se rychle rozplynula. Státní policie okamžitě kontaktovala řidiče. Odznak sice patřil do laboratoře, ale nepatřil Melisse. To je zvláštní, co? Policie provedla kontrolu, vyšetřila řidiče a vozidlo bylo vyklizeno. Další slepá ulička. Další okamžik, kdy se zdálo, že se celá skládačka složí, aby se v poslední vteřině znovu rozpadla. Pátrání po Melisse pokračuje a my nevíme, jestli se stala obětí osudu nebo obětí někoho, kdo nosil tak skvělou masku jako ona a dokázal svůj zločin utajit. Organizace Crime Stoppers nabízí odměnu $2500 za informace o tom, kde se nachází, a její rodina nabízí $5000. Co si o případu myslíte vy? Bylo to takové zoufalství z finančních problémů, že Melissa se rozhodla začít nový život, zcela utajený, v cizím nákladáku? Opustila záměrně Marka, Sierru a matku, aby utekla před dluhem? Nebo bylo právě tohle dokonalé utajení důkazem toho, že někdo druhý využil jejího trápení a zahájil dokonalé tiché zmizení, které vypadá jako útěk? Napište mi to do komentářů.